Takže já bych si dovolil tak si navázat na to předchozí, trošku ji povykládám trošku detailněji o některých těch dalších evropských kontextech, ale zejména o nějaké roli toho IT for Innovation z Národního superpočítačového centra, jak má ve svém názvu, co máme, co plánujeme a co poskytujeme. Jo? Takže já vždycky začínám takhle obligátně, kde jsme začali, jako v jakém stavu jsme. Někteří z vás toto určitě znají, jako nejstarší systém, který jsme instalovali v roce 2013 Anselm, tak ten se brzo dočká své náhrady. O tom budu mluvit, jako konec konců, jak vidíte, tak od roku 2013 do roku 2019 už uběhla nějaká řádka let a to pro superpočítače už je věk, který se dá říct o tom, že je jakoby zastaralý, že jo. Pak jsme v roce 2014 vybudovali naši budovu. Já myslím, že na ní je nejdůležitější to, že máme k dispozici asi 500 metrů čtverečních kapacitu datovou sálu, ale zejména na tom důležitější mám k dispozici až 2x2,5 MV zdrojů energie, což nám dává nějakou dispozici jednak dále růst, případně i hostovat jako, ale nějakým způsobem realizovat i naše budoucí plány. No a poslední, třetí takový milník historický je z roku 2015, kdy jsme vlastně rozjeli náš největší současný superpočítač, ten se jmenuje Salomon. Tam ty parametry nějak máte, já se u toho nebudu úplně detailně zdržovat. Jako. To, co je asi na něm zajímavé, tak když vlastně byl někde nainstalovaný, tak to bylo nějaké číslo 40 a dneska, když se podíváte na tenhle ten žebříček, že jo, tak to je docela krutý, jak to rychle padá dolů. To nás nutno říct, že je velká diskuze o tom, co to vlastně TOP 500 dneska je, protože kdybyste se podívali, tak 214 jako, je sice číslo, kdy jsme se propadli rychle, ale mezi tím tam je asi 50 providerů nějakých nejblíže specifikovaných identických počítačů, které vlastně zaplňují vlastně ten seznam. Takže je otázka, do jaké míry dneska můžeme brát vážně tady tohleto. Každopádně důležité je, že nějaký výkon tam je a budeme se snažit ho dále udržovat. Takže já jsem říkal to, co je nejbližším plánu. Anselm je opravdu nejstarší, už dosluhuje, už je na takové té hranice, kdy se vůbec vyplatí ho provozovat. Jako, a tudíž my jsme v rámci projektu OP3V IT for Národní superpočítačové centrum Cesta k Exascale, tak jsme vlastně již podepsali smlouvu s firmou Atos na instalaci nového systému, který by měl v podstatě nahradit ten Anselm. Ano, teďka pracovně mu říkáme Small Cluster, ta instalace by měla proběhnout nejpozději v květnu 2019. Já se o tom ještě trošku detailněji zmíním, co vlastně bude k dispozici. Salomon, jak jsem říkal, taktéž už 2015, máme 4 roky jeho provozu, dnes v roce 2019, to znamená, tak jak jsme plánovali v rámci tohoto projektu, tak v roce 2020 bude opět, by ho měl nahradit nový systém, tady máme jenom symbolicky, že někdo přijde a přistěhuje nové reky s novým počítačem, jako, protože zatím absolutně nevíme, kdo bude dodavatel, přesně jak bude vypadat ta technologie, a je to velmi otevřené. A ten důvod, proč je to, a ještě důvod navíc, proč je to velmi otevřené, je, protože existuje něco, co se nazývá EuroHPC, já o tom budu mluvit později, a to nám dává potenciál získat ještě 50% nad plánovaných 10 milionů eur, ano, na to, aby jsme vlastně pořídili tento systém v rámci takzvaných petascale EuroHPC systému. Já se o tom ještě trošičku dále zmíním. Já bych se spíš teďka vrátil k tomu konkrétnějšímu, to znamená nový malý klaster. Jak jsem říkal, dodavatelem bude firma Atos, je to systém Bull Sequana X1000, jako, takže je to jejich nejnovější řada. A to je i jaksi naším cílem, jako, že jo, ty malé, vždycky ten malý klaster nahradit zase nějakým malým, ale technologicky asi zajímavějším řešením, jako, které prostě bude přinášet zajímavá nová řešení. Zatímco ten velký klaster by měl opravdu poskytovat ty velké výpočetní kapacity, které umožní opravdu škálovat aplikace nahoru, jako, jo, až na, řekněme, těch tisíce uzlů. Jo. Jo, to je asi, řekněme, náš limit, jako, protože uvidíme, jak to bude. Samozřejmě v případě EuroHPC bychom se mohli dostat třeba i něco nad to, ale uvidíme, jak na to budeme kapacitně, co se týče energie a financí na provoz.
Takže malý klaster bude mít opět podobně jako ten předchozí něco málo než 200 výpočetních uzlů, x86 Intel technologie 2x18 jader, 192 GB na každém uzlu, což není asi nic, co by bylo opravdu tak inovativního. Dáváme k dispozici ještě i tlustý úzel, který bude mít dispozici 6 TB operační paměti. To, co je asi zajímavější, tak máme 8 uzlů vybavený 4 NVIDIA V100 kartami, což navazují na tu přednášku kolegy Petra Plodíka. Takže si dokážete představit, že to jsou opravdu poslední nejlepší kousky od NVIDIA, které jsou k dispozici. Jako, a v podstatě tady, jak tenhle ten úzel bude vypadat, bude to propojený vlastně NVLinky jako dvě CPUčka, takže myslíme si, že by to mohlo být docela zajímavý řešení pro některé úzly. Bereme zatím 8 těch GPUček, nicméně ten výkon je poměrně velký. Jo? Jakkoliv se zdá být, že to je v podstatě jenom 32 karet, tak těch 32 karet pochopitelně jsou dvě ty DGX dvojky, ten, kdo tady byl na předchozí na přednášce předtím. Takže i přesto všechno to bude poměrně silný výkon v té grafické akceleraci. Uvidíme, jak se tohle uchytne, protože my plánujeme pak i do toho velkého klastru pořídit případně větší množství akcelerovaných uzlů, protože to je světový trend dneska. Jo? A uvidíme, jak teda ta komunita, jak tohle bude zajímavé. Budeme mít v podstatě jenom rok, jo, mezi instalací tady tohohle a instalací toho velkého klastru. Jo, takže si tohle můžeme vyzkoušet. To, co je určitě zajímavé, tak tam máme v podstatě dneska 200 gigabit za sekundu interconnect InfiniBand HDR, což je velmi, což je taktéž jako dnešní špička z téhle rychlosti. A budeme mít burst buffer akcelerovaný Scratch asi 200 terabajtů do propustnosti 30 gigabajtů za sekundu. To, co je ještě velmi zajímavé na celém tady tomhle tom řešení, bude, že budeme mít k dispozici ještě 14x1, to znamená nějakých 20 terabajtů non-volatile memory na PCI Express, která bude dostupná v podstatě na všech úzlech toho klastru. Ano, takže to může být taktéž pro některé uživatele docela zajímavé řešení. Takže suma sumárum, jako by ten výkon měl být někde kolem 840 teraflopů, jo, takže nám to opět pomůže trošku jako navýšit ty kapacity. Myslíme si, že některé z těch technologií můžou být velmi zajímavé pro uživatele e-infra.cz, takže těším se, že snad tenhle systém takhle, jak jsme ho navrhli, bude zase docela hodně využívaný. A zejména bychom měli radost z těch nových technologií, protože tam samozřejmě chceme zjistit, jak to opravdu to bude mít vytíženost, tu utilizaci tyhle technologie. Už tady padlo od Petra Plodíka dopolední, ještě blbý říct, protože za roce mi teprve poledne, ale z přestávky před coffee breakem, který tady prezentoval vlastně top třídu firmy NVIDIA, a to je DGX2. Já nevím, se mi podařilo sice ten obrázek tady dát, ale nějakým způsobem, když jsem použil kompresi, tak to kousek uhryzlo, jako, takže se omlouvám, že tam DGX2 není celá, jako, ale je to opravdu krabice. Každopádně asi je teďka zbytečné o tom detailněji mluvit, jako, protože o tom bylo poměrně obšírně to prezentováno právě Petrem Plodíkem. Je to opravdu systém unikátní, je vyladěný samozřejmě na machine learning, deep learning, ale nejen. Jako jo. Myslím si, že najde spoustu samozřejmě aplikací i v běžných HPC simulacích, HPC aplikacích, takže věříme, že si tam na své přijdou ti, kteří mají kódy připravené opravdu na masivní akceleraci. Upozorňujeme však na to, že i ta zkušenost třeba kolegů ze zahraničí, který teda DGX2, tam to, zatím ještě jsme moc toto s nikým moc, ale DGX1, tam jsme třeba s LRZ v Garchingu u Mnichova, superpočítače centrum, ty je tam mají a upozorňují na to, že v skutku nakrmit tady tohleto daty je velmi, velmi problematické, že to je hladové po datech, jako jo, když to řeknu takhle. Takže vyžaduje to opravdu jako docela kvalitní i kvalitně vyřešené i data storage, který musí být poměrně blízko tady tohoto systému.
Na čemž taktéž pracujeme, jako, protože to je jeden z dalších částí, které budeme pořazovat právě v tom projektu OP3V. To znamená, chceme rozšířit nějakým způsobem datová úložiště a třeba právě i s tím, že prostě budou dobře připojené, protože tohle to má 8 portů třeba najet na tenhle ten InfiniBand. Jako jo, a to znamená, že tam opravdu můžeme těch dat dávat poměrně hodně. Petr mluvil o 2 petaflopech jako v píku, když byste to podívali v těch tenzorových flopsech, nebo jak to nazvat, jako, ale když byste se podívali na čistě na FP64, tak tam dosáhnete až 130 teraflopů, což není taktéž málo, jako jo, na to, že to je v podstatě jedna krabice. Jo. Takže tohle se chystáme, počítáme měsíc, maximálně měsíc a půl na instalaci tady tohle, bude to samozřejmě zase součástí Národního superpočítačového centra, takže uživatelé pak budou moct k tomu přistoupit. Jako jo. Tak, já bych teďka řekl vůbec o té službě naší infrastruktury, protože možná ne všichni takhle úplně znají. My v podstatě ty služby, ta hlavní, je pro nás open access, to znamená poskytovat výpočetní kapacity. Jo, jak jsem zmínil, mimochodem bude to teďka v podstatě Salomon, Anselm už bude dobíhat jako nový Anselm, nebo jak to nazvat, DGX2. Nicméně ten přístup řídíme v podstatě v případě otevřeného přístupu tam open access prostřednictvím jakýchsi grantových soutěží, protože v současnosti ten převis poptávky je nad našimi možnostmi je poměrně velký, jako já to za chvilku ukážu na nějakém grafu. Takže je nutno tady tohle z toho vybírat, jako kteří uživatelé jsou opravdu připraveni jako opravdu dobře využít takovýchto kapacit. Jestli prostě třeba v případě té DGX 2, jako tam to opravdu ten kód bude muset být hodně dobře připravený. Jo. Každopádně vyhlašujeme tady tu soutěž 3x do roka, já se o to ještě trošičku zmíním. Jako další způsob přístupu je Director's Discretion. My chápeme, že se velmi často stane, že je potřeba jako i hned prostě mít nějakou kapacitu něco dořešit, takže z rozhodnutí ředitele je možné požádat jako a je možné přiřadit nějaké výpočetní kapacity tou cestou mimo ten open access. A další samozřejmě, co poskytujeme, protože jsme národními uzly některých HPC infrastruktur, konkrétně, ať jsou to infrastruktury nebo iniciativy, je to Partnership for Advanced Computing in Europe, neboli PRACE, European Technology Platform for, mělo být High Performance Computing, tak mě to jenom uteklo, ale je to ETP for HPC, Euro HPC Joint Undertaking, o tom já ještě budu mluvit, ale právě do toho Partnership for Advanced Computing Europe tam poskytuje taky nějaké kapacity. Tady je ten koláč asi zhruba, jak rozdělujeme. Open Access si vezme asi 80% našich kapacit, Director Discretion necháváme 5. Jo, takový je plán, jo, na ta realita je vždycky trošičku posunutá. Jo. 10% poskytuje do PRACE a 5% máme na servis a podobně, jako, jo, rezervováno. Skutečnost je taková, že reálně dneska 80 se nám posouvá na nějakých 90, někdy až 95 jako v tom čase a snažíme se ubírat teďka z toho PRACE, protože v danou chvíli třeba není až tak velký zájem, protože ty naše systémy nejsou nejnovější. A samozřejmě snižujeme, co to nejvíc jde, třeba i ten maintenance, jako tu správu toho systému. Krom toho poskytujeme vzdělávací, nebo training and education, na školení a vzdělávání. V podstatě víc, jako kolem 10 jako takovýchto akcí ročně. Když jsem to napočítal, tak od roku 2013 jsme jich měli 63. A jsou to buď, jak jsou to lokální tutoři nebo lektoři, jak to nazvem, ale velmi často zveme docela velmi, velmi dobré odborníky ze zahraničí. Myslíme si, že to stojí za to, aby této komunitě, naší komunitě tady sem tam přijeli takový nějací přední odborníci celého světa. Já tady tohle bych chtěl jako trošičku vylepšit, chtěl bych nějak zjistit jako šířejí celé komunity, o co je největší zájem, jako my nějak z těch dotazníků něco získáme, ale z řady lidí z té komunity nedostáváme. My většinou oslovíme ty, se kterými jsme v kontaktu, jo. Pochopitelně s těmi, s kterými v kontaktu nejsme, tak nemáme žádný feedback, že jo. Ale chtěli bychom to rozšířit, jaké je to povědomí, jak, co by si představovali. Prosím, jsme otevření, napište nám na it4.cz, určitě najdete kontakty a určitě přivítáme nějaké návrhy.
Přemýšlíme o tom samozřejmě, že většinu děláme třeba i v Ostravě, ale že když tady někdo přiletí třeba ze zahraničí, že bychom to třeba mohli jako případně udělat jako na dvou místech, nebo třeba v Praze, v Brně, v Ostravě, nebo něco takového. Uvidíme, jaké jsou možnosti těch lidí. Jo? Když je někdo opravdu významný, tak si myslím, že to stojí za toho využít, když už tady přiletí. V rámci právě toho Partnership for Advanced Computing in Europe, tak tam pořádáme taktéž nějaké vzdělávací aktivity. A co je asi důležité, že jsme před dvěmi lety získali statut PRACE Training Center. To znamená, že jsme i na té evropské úrovni nějakým způsobem charakterizováni jako významné školící centrum v této oblasti. Pochopitelně user support, jako ten je taktéž velmi důležitou komponentou. Co nás u toho Open Access, u nás teda, jak jsem říkal, třikrát ročně, já úplně nebudu detailně popisovat všechny ty parametry. To, co je důležité, že vyhodnocujeme na základě peer review, to znamená, že jednak se díváme na scientific, technickou nebo vědeckou hodnotu toho projektu, technickou připravenost a nějaký socioekonomický dopad jako toho projektu. Vždycky tam dáváme dva externí reviewery a zároveň se díváme taktéž na nějakou tu žadatelů jako historii, to znamená, jak cituje tu infrastrukturu, kolik těch publikací na nás dedikuje v podstatě, jako, nebo se odkáže na nás. Jako, jo. A samozřejmě taktéž se díváme, když někomu přidělíme výpočetní prostředky, jak si je opravdu využil, nebo je prostě nevyužil, protože pak je škoda samozřejmě v té výši alokovat, ano, do budoucna. To, co je důležité asi říct, že přemýšlíme o nějaké změně v této věci, protože uvědomuje si, že na 9 měsíců je pro některé krátká doba, to znamená, chceme dělat něco, co se nazývá obecně víceleté projekty, to znamená, dokážeme si představit, že bychom teďka už od příští výzvy dali možnost třeba uživatelům, že by mohli si zažádat až 4x třeba těch 9 měsíců, to znamená, to odpovídá 3 letům, rokům. V podstatě ta motivace je docela jasná. Chápeme, že když někdo má běžící projekt jako a potřebuje ho naplnit, ano, tak musí mít zajištěny ty zdroje po celou dobu toho trvání projektu. To znamená, že v takovém případě pochopitelně, když on nám doloží, že takový projekt má v tady tomhle tom, tak pro nás není problému tady tohle to dát. Upozorňuji, že samozřejmě v čase se stává, ta zkušenost je i z jiných zemí, že ti uživatelé třeba nečerpají v tom prvním roce, jo, a ani v druhém, jako, a pak se to odkládá. Z tohoto důvodu prostě my budeme nějakým způsobem se ptát na to vždycky po těch třeba periodě těch 9 měsíců, jestli to využili, můžeme se na to podívat samozřejmě sami. Když nevyužili, tak můžeme kontaktovat nebo nějaký report jako získat, jako, ale velmi stručný, neměla by to být nová žádost. Jo. Taková je myšlenka. Pochopitelně zase budeme přihlížet i k té historii, protože nebudeme alokovat zdroje na 3 roky někomu, kdo v podstatě nevyužil to, co dostal předtím přiděleno a podobně. Ano. Další variantou, kterou chceme tady zvážit, že bychom zapojili do toho hodnocení, že třeba to odborné hodnocení, možná proč na něm tak lpět, pokud je někdo získal již velmi významný projekt, třeba ERC a podobně. Jo, já myslím, že v takovém případě někdo v podstatě prošel už nějakým hodnocením, jako, to znamená, mohli bychom to udělat tak, že bychom toto vzali jako velmi významnou část toho hodnocení, možná plně nahrazující třeba scientific readiness nebo něco takového, jo? Nebo Mass Centrum of Excellence nebo něco takového, jo? To ještě bychom třeba nějakým způsobem dali nějaký přesněji ten návod. Ale tahle ta myšlenka tam je, proč znova evaluovat, jako proč znova hodnotit, jako když v podstatě už tohle to prošlo na třeba mnohem přísnějším fóru, nežli je to naše. Jo? Jo? Co nás takhle asi vypadá nějak utilizace za rok 2018, ještě ty čísla úplně nemáme pročištěné, tak já mám takové rychle, protože samozřejmě máme teďka konec ledna, ale trošku nás vytěžují různé jiné aktivity, které souvisí s lednem a koncem ledna, takže ještě jsme to úplně nepročistili úplně od všech údajů, jestli to je správně zatříděno a podobně. Ale jak vidíte, tak materiálové vědy u nás vedou 23%, biosciences 16%, vidíme mezi nimi mnohdy třeba i v tom poslání bývá i trochu taková volná hranice, engineering 14%, což je zajímavé číslo, obecně informatika 13. Co nás toto je, do toho se zřadí v podstatě ti uživatelé docela dobrovolně, jo? Takže těžko říct, když je někdo na pomezí nebo mezi dvěmi, kam si ten projekt zařadí, jestli do dvou, jenom do jedné. Když se podíváte na instituce, tady tohle máme poměrně velké číslo,
36%, ale to je mnohdy i projekty, kde jsme my a s někým spolupracujeme, jo? Jo, takže ono to prostě vás berte trošku s rezervou, protože v tom může být samozřejmě jiné instituce. Ježiš, už jsem pryč, no tak to jsem byl teda moc pomalý. Takže já se jenom zastavím k tomu, že ty kapacity nejsou u nás neomezené. Problém, který tady vidíte, je v tom, že ty zelené tečky, to jsou v podstatě požadavky našich uživatelů a ta modrá lajna je ty zdroje, které máme k dispozici a jak máme naplánovány. No a to červené, neptejte se, jak se k takové křivce dá dojít, není to vůbec nic jednoduché, berte to, že to je nějaký odhad, jak by se to mohlo vyvíjet z globální situace, jak rostou jako historicky, jak rostou početní kapacity ve světě a podobně. Takže je vidět, že prostě by nám potenciály nemuseli stačit a proto uvažujeme i o tom hlouběji se zapojit právě do toho Euro HPC, aby jsme získali větší kapacity k dispozici. Jo? A já tady ještě upozorňuji, že teda je možné získat z toho Praise, ale další variantou je teda to Euro HPC. Prostě nás Česká republika se připojila v roce 2018. Jak jsem zmínil, chceme se ucházet, aby jsme byli s jedním z petascale systémů. Samozřejmě důležité je i to, že se chceme stát jako členy, nebo v danou chvíli budeme podepisovat členství takzvaném pre-exascale systému, což budou dva největší superpočítače na světě a ta účast na tady tomhle tom konzorciu nám zajistí, že dáme k dispozici, že budeme předplacené na těch dvou největších, nebo na jednom z těch největších superpočítačů. Doufáme, že bude vybráno to konzorcium, že budeme mít ty kapacity. Protože jak jsem ukazoval, že jo, ono to úplně jenom naše zdroje asi nepokryjí a tím by to mělo být garantováno. To, co je asi ještě velmi důležité, že v rámci Euro HPC Joint Undertaking se plánují taktéž výzkumné aktivity a Evropská unie bude financovat až do výše 200 milionů eur tyto aktivity. Ano. Chci nás upozornit, že celý tenhle ten Euro HPC Journal Tracking bude mít rozpočet miliardu eur, přičemž 486 milionů eur bude dodávat Evropská unie a zbytek bude, no tak unie jsme už všichni, ale řekněme komise teda v tomto případě, jo, a zbytek bude dofinancován ze strany jednotlivých členských zemí. Ano, to znamená, že i zde se očekává, že bude financování půl na půl, to znamená k tomu, abyste se mohli zapojit do některých z těchto projektů, které brzo budou schváleny a vyhlášeny pro v letech 2019-2020, tak je možné se do nich zapojit, ale je potřeba na národní straně, je již garantováno ze strany ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, že tady bude podpora na dofinancování projektu, pak když budeme úspěšní. Jo, takže v tomto směru si myslím, že to je velmi otevřené. Já už tím pádem, protože mi vypršel čas, tak bych to asi ukončil. Trochu jsem měl velké oči, zapovídal jsem se víc, než jsem chtěl, jako, ale doufám, že to dalo aspoň hlavní obraz o tom, jak asi fungujeme a co bude k dispozici. Ano? Takže děkuji moc krát za pozornost.